Gumové pásy InSportLine Hengi jsou praktickou cvičební pomůckou, která zefektivní váš trénink. Pásy jsou různé tuhosti a jsou vyrobeny z odolné a pružné gumy. Neustálým napínáním a povolováním pásu se zvyšuje nebo snižuje odpor, díky čemuž se skvěle uplatňuje jak při posilování s vlastní hmotností, tak jako pomůcka při cvičení na hrazdě. Při cvičení na hrazdě pro běžné přítahy pomůže jak úplným začátečníkům, tak i pokročilým cvičencům, kteří chtějí zvedat menší váhu nebo cvik ztížit. Vzhledem ke své nízké hmotnosti a malým rozměrům je gumový pás InSportLine Hengi snadno přenosný a proto je ideální cvičební pomůckou nejen v tělocvičně, ale i doma.